Takže ahoj, my vás tu vítáme u Minecraftu, u multiplayeru. Ahoj. Je tu se mnou i Natálie G. Ahoj, A to jsem já. Nemusíš říkat to G. G. No tak. A já mám takový špatný nick, bohužel jsem si ještě nekoupil znovu Minecraft, že? Od té doby, co jsem si založil tenhle kanál a ptáte se asi, proč jsme v nějakém tomhle takovém dřevěném doupěti? A odpověď na to je, že se nám nechtělo začínat znovu. A já budu muset udělat ještě jeden menší střih, protože jsem zapomněl na jednu věc, sakra. Tak a je po problému a... A já si jdu vzít nějaké ty základní nástroje, ty taky můžeš se něco vycraftit. Jo, Nebo něco tady je spojit. železo, tak já si vezmu půlku. A podívej se na dřevo, tady. Jo, tady. Okej. Takže já si udělám asi železný komplet. Tak, hotovo. A ještě mě zbylo na poctivé brnění. Ježíš, tady to Jo, teď už nefunguje. mám. Tak. Co je tady? Jo, to je. Budem potřebovat hodně Ježíš. jídla. Je to normální, já místo shiftu zmáčknu Ečko. Už po druhý. Dobrý, dobrá. Vidíš, jak jsem nádherně oděn? Úplně nejvíc. Jo, tyjo, ještě mám 5 masa syrovýho, takže bychom mohli vyrazit na lov. Co ty na to? Jo, já si ještě udělám asi jeden meč. A já se slyším normálně, ozvěnu slyším. Jo, tak počkej, to pořeším, já musím stlumit Skype, jo, protože ten můj mikrofon, to je taky něco strašně citlivýho. Jo, počkat, tady to je. Jo, tak. Už neslyšíš nic? Bla bla bla. Ne, dobrý, Jo, dobrý. neslyším. Jo, tak tady ještě když tak dej pak pozor, protože tam je dolů je taková trošku dolová věc. Zatím jsem tam žádný diamanty nenašel, což je velice velká smůla. Jo, počkej, teďka nahoru? Jo. Jo, počkat. Jo, ještě tady mám docela dost velké množství skla a písku. Jo, já si vezmu nějaký jablíčka. Jo, vem si je. To všechno vypadalo tam z těch stromů. Zavřít dveře bych taky mohla. Jo, protože ty jo, na tom multiplayeru se mi zdá, že ty creepři a tak jsou prostě ještě horší. Tady vidím jedno prase, takže ho i hned vykleštím. Oh, co to je? Co to Jo, bylo? nějaký lag. Tady vidím další, který určitě zase nepůjde zabít. Mně se tady ta mapa jako docela dost líbí, protože jsem Jo. prostě jednou náhodně vygeneroval a vypadalo to takhle. Tady No, je taková skála. pěkná. Možná dám seed do popisu. Jo, a zapomněl jsem ještě na tu hlavní věc. V popisu bude i odkaz na kanál této skvělé let's playerky, takže všichni musíte dát povinně odběr a pokud ji ho nedáte, tak si vás najdu. Takový vyhrožování. Však já jsem diktátor. Diktátor? Jo, diktátor. Aha. Ne, diktátor zas ne, ale
Rád říkám věci v tomhle stylu. To je dobré vědět. Oni moc dobře vědí, že já bych si je nenašel. Prostě najít si nějakých 405 lidí, nebo 406, nevím, je docela těžký. Jo, tak už mám 13 masa. Další jabko. Aspoň bude co na jídlo. Možná, že až budem mít víc, když tak zlata, tak budem moct udělat ty zlatý, že? Ježiš, někdo je doma. No, u mě taky někdo je doma. Já nechci se to teďka střihnout na chvilku. Jo, tak jo. Takže zatím stříchnu. Tak po menším střihu jsme tady zpátky. Já se omlouvám, ale matka nečekaně přišla domů. To se stává, já to taky nemám rád, protože už se mi to hodněkrát stalo a... Jo, tady jsi. A pak s tím bylo vždycky spoustu práce. Přesně. Při editáži. Já už bych to možná šel uvařit, protože už mám poslední stehno. V Angerbaru. Jo. Jo, akorát jediná nevýhoda téhle mapy je, že je tady docela dost zabagovaný osvětlení, že tam je láva a je tam tma vevnitř. Jo. Já tam mám normálně teda, já to vidím normálně, vidím železo taky. Já jsem to tak, no už to vidím taky normálně, ale předtím jsem to neviděl. Jo, bylo to takový zašedlý. Jo, tak já jdu vařit. Já jsem kuchtík. A já chci něco zabít. Já můžu něco zabít. Můžeš mě zabít. Ne, ne. Počkej, já jsem to myslím vypínal. A jo, tam je ten... A mě to zabíjí už ten hlad, což mě nemám příliš rád. Doufám, že mě to nezabije úplně, protože to by byl ohromný fail. Jo, máš nějaký buglí, ono je nejde zabíjet, nemám. Já vím, ono se to vždycky nějak tak lagne. To je to s tím, tyjo, že to je nějaký jiný server, tyjo. Jo, tak tohle ne. Musím se relognout. Jo. 412. Jo, tak už se blížím do domu. Tak ještě musím dolů pro uhlí. To je to nějaký divný, já jsem teď z toho hackmine modu hrozně napuzená, jak si strašně někoho zabít. To je divný. Tak to bys mohla vyrazit v noci na lov. Jo, takže tady budou dvě uhlí na 15 masa. Tady bude jedno uhlí na 2 masa. To je neekonomické. Kde varíš? Ty jsi teďka dole nebo nahoře? Dole. Dobrý. Já jsem totiž šel pro uhlí. Tak já ti jdu přidat 3 masička. Jo. Ty já doufám, ne, že mi se nikdo nevtrhne. Jo, dobrý. Prosím to. Jsem borec. Dobré jablko. Jo, to musím udělat toto. Stejky. Teď mám otlačený kapr.
byl od sluchátek na ruce. Jo, to já nevím už ani co mám otlačený. Tak zbytek toho masa, co je tam v tom, si vem. Jo, teď jsem dostal skvělý nápad. Jak se to dělá? Jo, takhle. Tak co jdem dělat teďka? Jdu vyzdobit ložnici. Oh. Jo, pěkný. Čekat, to... Ještě bych mohl tady třeba. Ne, sorry. Jo. A zrušit tohle. Jo, dobré. To jako nic nebude, jo? S ničím nepočítej. S tím jsem počítal rovnou od začátku. Čekat. Jo, ještě sem bych to mohl dát. Doufám, že se neprokopu ven, protože tady je to takový dost o to, o život. Ale pěkný výhled to je. Hm? Pěkný, to jsem ještě neviděla asi. Tam je takový kráter. Je, vidím tři creepery. No. To by byla jistá smrt. Tady bych to ještě měl nějak dodělat, aby to byl jednolitý blok. No, jednolitý bloky, jo. Oh, byly u hlínu. Tak. Mohli bychom těžit, no ale to se mi teď moc nechce, takže bychom mohli ještě něco vymyslet. Chci něco zabít, prostě. Jo. Jenom něco. Jo, tak se můžeme jít projít po tom kráteru. Jo, jo. A, jsem spadl z žebříku. Tak, já tam chodím tudma. Jo. No, nevím, jestli přežiju pád dolů. Ona ta voda... Se nezdá. Ačka, já vím, asi kurma by to... Já půjdu asi. No je to jenom jeden blok, takže by to mohlo dělat potíže. Jo, no. Ačka, jo, už vím, odkud skočím. Takhle. Jsem dole. Musíš se dostat, jo, tam skoč na tamto, na to dřevo, nebo jak chceš, tady stačí skočit prostě do hlubin. Tady odsud jsem ti posílal ten screen, hele. Jo. Pěkný to je. Mohl bych ještě udělat pak ještě další patro dolů, o pár bloků. Vypadá to trochu jako v Avatarovi. Hele, tam je creeper. Aj. Další. On se zastavil. Je. Zase si to lenilo. Jo. Salak. To vlastně vůbec skoro neslyším, to jo. Zase sem dám to. Zase se ho zbav. Takový bodyguard. Ty seš lovkyně. Jsem přemožitelka. Jo, jednoho jsem zabil, jsem mistr přežití. Vidím prase. Vidím zombíka. Ježíš Maria. Co
co? To potřebuješ zachránit? Ne, ne. Ještě nejsem na tom tak špatně, že mě zabije prase. Vidím džunglu. Jo, jo, o té vím, ale tam nechci. Nebo mohli bychom tam, no, ale zase se to laglo. Jo, tyjo, dneska jsem natočil začátek do vlogu, intro, úplně strašný to je. Se tam vysunu. To zní tak uchylně hezky. No, to mě připomíná naši třídní učitelku, ona furt říká, kam se suneme. Hele, odsud jsem to ještě neviděl, to je taky hezké, to je taky hezké. Kdyby tam nebylo tamto, tak je to ještě hezčí. Ho nemusím tady ukopat. Je, zase je tady ten creepa. Kde jsem? Už jsem zase. Tady. Doprava od toho, jak tam byl ten výhled. Jo, už tě vidím. Jo, je po něm. Já jdu ukopat tam tu věc, co kazí ten výhled, ne, nebo bychom možná mohli jít spát, protože ať máme když tak uložený spavn. Ježiš. Chtěl by to nějaký tajný vchod tady udělat v těch kopcích? Jo, no, to by šlo docela dobře. Pokud jste si upřemožil ke parchanti. Ježiš. Budu to muset ne, nějak... Nebuchy, to je v pohodě. Oh, to je nějaký totální lag toto, a... Ne. Já ti jdu pomoct, kryju tě ze zadu. Tvrdě bojuju proti skeletonovi. Tady se lagnu zase. Jo. Tak já už sprintuju do té chajdy. Jdu taky. Tady by se dal, tam by je jeden z mých tajných vchodů, který se nedá už použít, protože jsem tam udělal střechu. A hledem dovnitř. Nechal jsem ti dveře otevřený. Jo. Už jo, dolů. Chceš nějak vyhnul tak? Ježišmarja, jak se sem dostal zombík? On je tam zombík? Jo. Já nedořel dveře. Ještě to tady to částečně osvětlím. Už ležím. Dobrou. Jo, hotovo. Tak a teď se jdu postarat o ten výlet. Uslyším, jak tam venku trpí. Jdu je zachránit. Nebo bych mohl udělat ještě jednu věžičku tady. Jo, jo, honem pryč kostky hlíny a... Jo, ještě mě napadla jedna věc, že bych mohl nainstalovat Crysis 2. Jo. Ale v Crysis 2 to mám velké problémy jako s tím umět to hrát, protože to je jako hardcore trochu. Trochu jo, no, mě trvalo díl, než jsem se do toho dělal. A furt to neumím. No, však to se, myslím, že to prostě umí jenom ti, co to hrajou non-stop. No. Jako můj brácha. No. Teď se lagnul Spider. Ty jo, s těma lagama budu muset něco udělat.
Ty jo, to je fakt tvrdý tyhle lagy. To je fakt hrozný. Tak já pak přejdu z Bukitu na normální server, že? Se mi se, že to právě bude lepší. A kde seš? Kde jsi se ztratila? Já jsem u té budky vstupní a oddělávám tam ty bloky, aby byl ten výhled hezčí. Jo. A padám dolů. Jo. Dá se přežít tam ten pád dolů. Dá. Ano, ale jenom s dvěma HPčkama. Ale i do té jednoblokové vody, což je zajímavý. Nebo se to laglo? Já jsem spadla na zem, no takže... Tyjo, ty železné věci se nějak rychle opotřebovávají. Pavouk. A vodní bílýho Endermana, nebo to je? Nebo to je chyba? Bílej Enderman, no. Albín. Toho jsem ještě neviděl. Asi to je chyba, asi. Já vidím tebe, ale Endermana nikde. Tamhle. Jo, to je chyba světla, teď to vidím. No, to je tady hodně, na tomhle tom místě. Jožuš. Vždycky se někam dostanu a najednou mě to vrátí zpátky. Jdu zas na tamto místo, kde byl ten dobrý výlet a dodělat ten screen. Jo. Tak počkej, já jdu skočit, akorát já nevím, jaký jméno mám zařvat. Prostě nechci řvat, že nevím. Ezio Auditore. Ty, to bys si taky mohl zahrát. Já to hrozně chci, to tak není fér. Jo, teď je to tady dobré. Ty jo, furt někdo po mně volá. Počkej. Jo. No jo, ty jo. Jáb, asi to bude muset ukončit, jo, budu se muset jít změřit a zvážit, což je špatné. No jo, vlastně musím ještě dělat ty věci do školy. Tak... No a kolik vůbec ty měříš v centimetrech? Já jsem teď zjistil, že měřím 178. Já asi 163, 4. Jo, tak to je dobré. Kurde, jo, tak já se s váma loučím se všema a jdu se teda zvážit a míry vám samozřejmě neřeknu. Takže zatím čau.